Být či nebýt. Pardon, to nepotřebuju. Romeo, pomoc, zachraň mě. Svíšek strach mám a tíseň, stačit musí jedna píseň. Hurá! Ty loutky jsou jako živé. Jako živé? Už vím, jak ten kouzelný kotouč zlepšit. Ano, to je přesně ono, ano. Myslím, že už to mám. To bude senzace. Tak. Pane, co to děláte? Kotouč je rozbitý. Úžasné. Tím toho vylepším k dokonalosti. Ale mistře, kotouč už takto funguje po staletí a má svá jasná pravidla. Žádná pravidla mé životní dílo nezastaví. Hrát s loutkami umí každý, ale mými loutkami se stanou lidé a divadlem celý svět! No, a je to tady. Porušení bezpečnostních pravidel. To nemáte strach? Odvahu, dal jsem do toho celé své srdce. S tím kotoučem se hrají největší představení všech dob. Možná by bylo lepší přestat, dokud je čas. Ano, to je ono. A teď budu tím nejmocnějším pánem loutek na celém světě. Rychle v dělbu, Žerichu! Dneska zabalíme novou hru! Drž se, Žerichu! Pořádně to rozjede! Pozor! Megaspus! Já mám přednost! Super skok! Zase bez jízdenky. Zas jen projíždím! Chceš mě zabít? Ahoj, Máni. Tomu neuvěříš. Sehnal jsem pána temnot. Jde se pařit. A víš, že jo, hry, to je to jediné, co tě zajímá. Slyším šprtku. Zítra jedem na školní výlet, tak nezapomeň. Jasně. Zdravím, otče. Tak to bychom měli. Šmankoty, opožďují se. Nestihnu muzeum vyklidit včas. Žeričku, tohle je nejlepší hra na světě, víš? No. A hele, Hurvínku, ty už jsi doma, musím ještě do muzea, dodělej úkoly a alou na kotě. Rozkaz, drahý rodiči. A ne, že si budeš místo učení hrát? Co tě napadá, taťulo? Toho jsem dalek. A nezapomeň vyvenčit čelička.
Jako by se stalo. Momentíček, Jerry. Jenom co dohraju level. Počkej, vydrž. Hned to bude. No jo, já vím, vydrž. Prosím tě, buď kámoš. Slyšel jsi to? Jeliku, no nazdar. To už je ráno. Průšvih. Jeličku, spínkej. Hurví... Ach jo. Je všechno v pořádku, taťuldo? Bylo by, kdyby jsi tu občas uklidil. Jo. A hýbaj z postele. Ať se učitel nezlobí, že už si zase zaspal. Ach jo. Teď už jdu. Makote. Ajeje. Máš pro mě to povolení? Kam jsem to jenom... Tady to je. Podepsáno. A ne, abys ho ztratil, znáš se. Bez obav, taťuldo. Co? Urvajs? Že ty si zase hrál ty hloupé hry celou noc, co? Ne, úplně celou noc. Nejsem tu věc, bude to? Ne, taťuldo, už jen napíšu své jméno a budu pánem temnot. Já budu v síni slávy. Na pořád. Urvajs, dej to sem. Je to Urvajs? Pánem temnot, já ti to vytmavím. Poslouchat za dveřmi, co pak to se dělá, má zajít do školy. Promiň, bábinko. Slávy na mě čeká. Urvajs, naposled tě varuju. Ojeje. Ty jsi to rozbil. Můj monitor. Moje skóre. Ale já... Všechno, co jsem nahrál, si smazal. Teď mám po síni slávy. Prosím tě, teď je to jenom hra. Jenom hra? Urvajs, měl jsi mě poslouchat? Ty mě nemáš rád. To vůbec mi nerozumí. Urvajs! Tak tohle fakt přehnal. Mám to. Proč zrovna já mám tak nevděčného syna, paní Kateřino? Starám se o něj? Starám. A on?
že prý mu vůbec nerozumím. Pane Spejble, nebuďte smutný, on to Hurvínek tak nemyslel. Vždyť je celý po vás, má srdce na pravém místě. Sušenko? Kázej si je, smaži mi hru a já jsem ten špatnej. Ach jo. No nazdar, to už je tolik? Šlapneme na to. Odjezd, děti. Na nikoho se nečeká. Nastupte do autobusu a vyrážíme. Ale někdo ještě chybí. Ne, kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. Tentokrát Hurvínek ostrouhá. Třeba to stihne. No tak Máničko, nezdržuj. Ukaž mi své povolení a jedeme. Víš, že bez povolení na výlet nemůžeš. Máš ho, že ano? No, ano, ale vlastně... Rychle! Co? Ach jo. Koho to štve? Je to hloupej školní výlet. Stejně by mě nebavil. Bacha. Tak kde to vázne? Tuhle tu barabiznu koukejte hned strhnout! Podle rozkazu, pane starosto, barák zbouráme, sošku necháme? Sochu jako první. Vy chcete sundat starýho bastora, šéfe? Škoda, vždyť ta socha je pěkná. Jo, ale co já vím o umění, že jo? Ten pastor už nikoho nezajímá, jasný? Tohle město si zaslouží úplně nový pomník. Někoho, kdo lépe představuje moderní dobu a pokrokové myšlení. Tak začněte. Čas jsou peníze. Srovnejte tomu sezení. Tak jo. Já už si s tím klukem nevím rady, milá sousedko. Mám jenom jeho, Žáno. A můžu se přetrhnout, aby mu nic nechybělo. No. A co on? Nic. A já mám být ten špatný, že? Sušenku. Tohle by měl taťuda vědět. Pojď, Jerry. Jerry! Zmiz odsud, psisko, mazej! Jerryku, pojď zpátky! Dávejte pozor! Mazej pryč! Nechte ho! Ta mašina se asi zbláznila. No nazdar! Úplně jí ruplo v kouli. Mami! To si nesmíte tak brát. Znáte, děti, občas něco plácnou a člověk by je nejraději plácnul taky. Jak můžu jít Hurvínkovi příkladem, když nedokážu zachránit ani své muzeum? Chtějí ho zbourat. Promiňte, to mě mrzí. Že jsem upadla? Ale že ho zbouraj. Ach tak. Ale nesmíte se tak rychle vzdávat. Jste přece muž. Myslíte? A víte co? Máte pravdu, paní Kateřino. Já jdu do toho, zavolám starostovi a vyřídím si to s ním. Prosím. Pan starosta? Dovolá. Tady Josef Spejbl. Chci vám říct, že zbourat toto muzeum by bylo barbarství. Je to naše kulturní dědictví. Kulturní dědictví? Myslíte tu hromadu suti? Vy jste ale vtipálek. Jaké suti? Co pak vy to nevíte?
Zatímco vy mě okrádáte o čas, tak ta stará ruina se už bourá, jasné? Demolice! Jenom dým, práz, bum, ratatá, pak už nic. Bastorovo muzeum. Bourají mé milované loukové muzeum. To je konec. Možná je to naopak vaše příležitost, jak jít Hurvinkovi příkladem. Harry, vidíš to? Harry, pozor! Harry! Tady je takový klid, drahá. Já ti řeknu, není nad takové tiché posezení v parku. Jerry! Jeriku! Jerry! No teda! Jo. Jeriku, ty jsi ten hrdina. Vždyť jsou to jenom samé staré loutky. Manička, tady. Hurvínku? Halo, jsi tady? Moje oči! Moje oči! Oči! Tak co? Bála ses? Jo, dostal jsi mě? Kde se tu bereš? Ty jsi nejela na výlet, teď jsi na něj těšila. Konečně tě přestalo bavit být šprtka a šla jsi za školu? Nebo proč jsi nejela? Já? Zapomněla jsem si povolenku. To je vtip. Ty, Máni, ty, která nezapomeneš nikdy na nic. Počkat. To snad ne. To vypadá úplně jako ten můj ovladač. No fakt. Ale nebudeš na to sahat, že ne? Vím, co dělám. Jen si to na chvilku půjčím a hned to vrátím. Ono to funguje. Tyjo, udělal jsi už někdy něco takového? Naštěstí. Rychle odsud, padáme! Už je všudy. Co se to tu děje? Tak, co jsem to chtěl? Muzeum! S ním nebo v ním? Muzeum stojí? Já to věděl, že starostu zastaví. Pomoc! Na pipi. Co to? Kde to? Mizíme odsud. Pohni, Máni.
No tak, otevři se. Ty jsou krásné. Jo, ne? Krásný sen. A ty mě musíš probudit. Nemusíte se obávat, ctihodní cizinci. Bručoun jen bývá po probuzení trochu mrzutý. Nesnáším vstávání. Já jsem Popleta. Dobrý den. Vítejte, návštěvníci z budoucnosti. Vy, okouzlující dámo. Vy, urozený pane. A samozřejmě vy. Vážený čtyřnohý panoš. Jsem potěšen, tedy potěšen vaší návštěvou. Vítejte. Chytráku, Bručoune, podívejte, on je náš nový mistr. Cože? Dítě má být mistrem? A co třeba rovnou ten pes? Budeš náš nový mistr. Mistr? Já? Ne. I to dítě má víc rozumu než ty. Špatný pán Loutek je tragédie. Víš, kolik jsme měli práce s Bastorem? Ale no tak, přece nechceme hosta zatěžovat starými záležitostmi. Nejdůležitější je, že magický kotouč opět ožil. Jako tenhle disk. K čemu to je? S jeho pomocí může pán Loutek řídit svá představení. To jako ovládat loutky? Na to nemá. Ale ten disk nefunguje. Samo sebou, říkal pán Loutek. A to ty rozhodně nejsi. Zatím, ale může být. Ano, můžete se stát pánem Loutek, ale musíte prokázat, že jste schopen využívat magické schopnosti disku. Až pak se uvidí, zda jste hoden stát se novým mistrem. Pokud by tě to zajímalo, tak si zatím nevedeš vůbec dobře. Ale pokud uspějete, oživíte všechny loutky v tomto sále a vrátíte divadlu jeho zašlou slávu. Ale jaký divadlo? To je muzeum a už stovky let. Trochu jste zaspal dobu. A tohle muzeum bohužel teď bourají. Bourají? Rychle bych odsud zmizela být vámi. Máš pravdu, Máni, míříme. Jerichu, pojď. Jdeme, onem, noze. Pojď. S Bohem. Těšilo nás. Hudba, světla, opoda. Vítejte v kouzelném divadle mistrů loutářů. Dávno už a možná ještě dříve hrál tu Bastor divadlo, co bylo jako živé, hrál o láskách i neštěstích, o zbraní řínčení. A lidé na to koukali, jak u vytržení. Velký pastor, to je Loutek pán. Největším stal se loutkářem a nebyl překonán. Velký pastor, A pastor chtěl jít ještě dál, jenom si žasněte. Nakonec loutky ovládal jak nikdo na světě. Do nejdivnějších příběhů se s nimi zamotal. Oživoval je paprsky tajného života. velký pastor, to je Loutek pán. Největším stal se loutkářem a nebyl překonán. Velký pastor, to je Loutek pán. Největším stal se loutkářem a nebyl překonán. Velký pastor, velký pastor. Netančíte úplně špatně. Na loutku?
Pastor nedbal, dobrý krat byl nebezpečný všem. Svým diskem toužil ovládat i celou tuhle zem. Chtěl všechnu slávu, moc a zisk a nedopřál nám klid. Nezbylo, než mu sebrat disk, co bez něj nemohl žít. A co teď bude s námi a s naším divadlem? To teď záleží na mladém pánovi. Zda se odhodlá stát se pánem loutek a vstoupit tak do galerie slávy mistrů loutkářů. Do síně slávy? To bych bral. Tam už jsem dneska skoro byl. Urvínku, neříkali jsme, že odcházíme? Počkej, Máni. Možná bychom jim mohli pomoct. Jestli se tato budova bourá, jste naše poslední naděje, mladý pane. Takže je konec. Jsme ztraceni. Aspoň to zkuste, prosím. No dobrá, když seš ta poslední naděje. Hurá! Ať žije síň slávy! To snad ne. Tam snad někdo zpívá? Počkejte, brzy vám do zpěvu nebude. Jen co přijdu na to, jak se dostat dovnitř. Ale a k čemu je tenhle čudlík? Ne, nedotýkejte se toho. Klídek, co se děje? Ale nic, jen klidně všechno znič ještě, než si začal. Budeš skvělý, mistr. Jsem dalek někoho poučovat, ale toto tlačítko, mladý pane, nemačká ani pán Loutek, je-li moudrý. Vše by se tím pokazilo. Jo, jasně, reset. Nebojte, moc dobře vím, jak snadno se dá přijít o vyhranou hru. Po druhý si to smazat nenechám. Peckají. Hustý. Nic moc. Úplná zývačka. Ovládá se to jako gamesa. Sleduj. Ani. Hele, co to? Úžasné. 400 let spánku a pan Rolnička je pořád stejně vzteklý. Teď se můžete předvést. Co šilíte, pro boha? Já chci jen dohrát tenhle level. Bacha, Pastor! Mámo! Chytám! Naskoč, Máni!
Kevine. Nevypadá sice zrovna jako pán Loutek, ale vede si dobře. On to dokáže. Nezvládne to. Já mu věřím. Jo, ty věříš každému. No jo, no. Hurvínku, pozor! Zabije nás pechovka nekoupacího! Drž se, Mádi! Žarichu! Skvěle, přátelé, jste úžasní. Nyní zbývá jen uložit disk na správné místo. A to je kde? Tam nahoře. Jedině tak ožijí ostatní loutky a mladý pán se stane novým A mistrem. nezdá se vám trochu mladý? Je dost starý, aby oživil slávu tohoto místa a zapsal se tak do síně slávy. Pokud uspěje, všechny tyto nádherné loutky ožijí. Pane, nyní je potřeba dopravit disk vzhůru až pod nebeskou klenbu. Jenom tohle? Tak to je hračka. Pojď, Máni. Šmankoty, co to tu u všech všudy? Kdo to tady udělal? Takový nepořádek. Vecelec, rychle pryč, musíme se schovat. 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 Pozor, disk! Kdo je tam? Já vás vidím. Mám zbraň a jsem připravený použít. Radím vám dobře. Odporní vetřelci. Ihned se vzdejte. Takže, tedy přesně, jak jsem říkal, ihned se vzdejte. Bojím se. Neboj. Nebo utečte. Dobrý den, pane Spejl. Cože? Šálí mě zrak? Ne, nešálí, to jsem já, Mánička. Máničko, ale co tu, Šmanko, děláš? Jsem tady s... Ach jo. Hurvajs? Co se to tu u všech všudy děje? Stejně bys mi nevěřil. Nevěřím svým očím. Měl jsi být na výletě se školou a ty tu místo toho děláš takovou paseku? No, ale já... Hurvajs, ty jsi mi zničil muzeum. Tobě se nedá věřit. Ale pane Spejble, Hurvínek chtěl naopak to muzeum pro loutky zachránit, viď? No jistě, jak jinak pomoct loutkám zachránit muzeum. Hurvajs, proč mi tohle všechno děláš? No, ale tatulno, já ti jen chtěl jít říct, že to bouraj. Jenže pak jsme slítli do jámy a tady jsme našli kouzelný disk a potkali oživlý loutky a... Oživlé loutky? Kouzelný disk? Hurvajs, co to plácáš? Neplácám! Podívej, já našel kouzelný disk pánu Loutek. Vidíš? Co jinýho by to podle tebe mělo být? To víš, že plácáš. Jaký disk pánu Loutek? Nepovídej mi tady pohádky. Bůh ví, co jsi to našel. Dej to sem. No, nedám. No tak Hurvínku, půjč ten disk panu Spejblovi, ať se na něj může taky podívat. No tak, ukaž. No, tady. Ono to vážně vypadá staře. To by mohla být vzácná starožitnost, možná dokonce velmi vzácná. Třeba ještě není pozdě na záchranu muzea.
To je konec. Ale tati, ten disk oživuje loutky a dostane mě do síně slávy. Do síně slávy? Oživuje loutky? Už bys s těmi nesmysly měl přestát. No ale vážně, koukej. No jistě. No tak, prober se, budíček, bráčku, co to s ním je? No jistě, jak jinak já s tebe jednou zešedivím. Přestaň mi lhát, kluku. Já nelžu, ty loutky jsou opravdu živý. Vlastní syn mi lže do očí a vymýšlí si bludy. Z mého syna si stal podvodník a lhář. Co? Já? No teda, Taťuldo! Hurvínku, pones pejble. Teď nemá později. Nikdy mi nevěří. Nikdy. Proč? Znáš dospělé, trvá jim to, uvěří ti. To sotva. Vůbec ho nezajímá, co mu říkám. Ale Hurvínku, no tak on tě má rád. Má rád jenom to hloupý muzeum. O mě se nezajímá. Jestli jsem na toho kluka nebyl příliš tvrdý. Ale co teď? Co mám tak asi teď dělat, co? Jestli chci být dobrým vzorem, musím umět uznat chybu. Přehnal jsem to, tak se mu omluvím. Hurvínku! Pozor! Disk loutkám do ruky nepatří. Mám ho! Chytej! Já ho nechci. Já taky ne. Ty ho drž. Chytej! Ber ho. Ne. Vemte ten disk. Chytejte, pane. A teď vzhůru. Víte, co s ním máte dělat. Šmankote, živé loutky. V mém muzeu. Hurvínku, počkej, tohle je šílené. Dělej, Drakouši. No tak vstávej. Na forky teď není čas. Hurvajs, co chceš dělat? Mohlo by to být nebezpečné. Nikam nelítej. Hurvínku, zůstaň tady. V klidu to vyřeším. Hurvajs, já ti to zakazuju. Už nás nic nezastaví. Dej pozor! Neboj, mám to pod kontrolou. Hurvajs, já ti nařizuju. Přistaň na zem. Vždyť nás oba zabiješ. Kluku bláznivá, co děláš? Pozor, nespadni! Jo, je moc šikovný, ale stejně spadne. Ne, dokáže to. Já to říkám. Skvěle. No a teď, mladý pane, uložte kouzelný disk na jeho místo uprostřed kruhu. No, když myslíte...
povznášející pocit. Přesně jak jsem říkal, je třeba dostat disk až pod nebeskou kletbu. Tam z bouřkových mraků získá energii pro oživení loutek. Jo, paráda. Vysvětlí mi konečně někdo, co se tu děje? Podívejte ten mrak. Tak tohle nepřežijem, je mi líto. To dáme. Urvínku, tohle musí přestat. Pojďme si o tom promluvit jako dva rozumní lidé. Tohle už není žádná hra. Na létání s muzeem nemáme ani povolení. Přeji. No, pojďme, svítání. Rosita, už jsem procitla. Jako bych spal v děti. Mé tělo je v skutku jako dřevěné. Povedlo se, obšivli. Ano. Tak skvělý, já jsem to vážně dal. No, ty jsi tomu dal. Co je s tebou? Měl bys na mě být pyšný. Co se ti pořád nelíbí, taťulo? Co pak to nevidíš? Věci se definitivně vymykají kontrole. Co bude dál? Kde to skončí? Urvínku, tohle se musí nejdřív vědecky vysvětlit. Ale proč? Všechno jde podle plánu a proto už budu pánem loutek. Celou dobu jsem měl pravdu. Proč mi pořád nevěříš? Protože nejsi schopen rozeznat šílenství od reality. Tohle je realita. Disk funguje. Jsme v posledním levelu a pak na mě čeká sín slávy. No jo, ale víš... Nádhera. Skvostné. Vidíte, co jsem vám říkal? Je to nejlepší uchazeč za posledních 400 let. Je to jediný uchazeč za posledních 400 let. Hurvínku, poslouchej. Tohle už není žádná hra. Je potřeba to přerušit, aspoň než zjistíme, o co přesně jde. Dokud se nedostanu do sítě slávy, tak se nic přerušovat nebude. Hleď se, nenutně, abych to musel zastavit sám. A dost. Konečně mě budeš muset poslouchat. Co pak si vážně neuvědomuješ, v jakém průšvihu tvou vinou lítáme? Disk se musí vrátit na místo. Mamo, nemám. Jeriku, chyť ho! Jeriku! Chytaj! Supersko! Pomoc! To bylo těsně, že? Sundejte mě někdo! Dobrý. Pardon, kde jste kdo? Chytráku, co mám dělat? Měl bys zhubnout, jejda. Neboj,
Počkej, mám tě! Mám tě. Hurvínku, ty můj uličníku jeden. Seš celej. Hurvajs. Ale no tak, Hurvínku, je mi to tak líto. Prosím tě, odpust mi. To jsem opravdu nechtěl. Co jsem to jenom udělal? Hurvínku. No? To je všecko moje vina. Hurvajs. Chlapče můj, jsi v pořádku? Nech mě. Hurvínku, já vážně nechtěl. Vidíš, že jsem ti nelhal a ty si mi nevěřil. Jako vždycky, zničil jsi mi počítač a teď i disk. Disk! Jo, funguje. Takže hra pokračuje. Co to znamená? To, že vás vítám v síni slávy největších mistrů loutkářů všech dob. Mistře. Krutý. Jo. Tak jsem to přeci dokázal. Jsem v síni slávy. Teda, Hurvínko, seš nejlepší. Díky, Máni. Já vám vždycky věřil, mistře. Hurá! Bravo, mistře. Tak já ti taky gratuluju, Hurvínku. Tak teda díky, tatulno. Ale co to? Další loutky. Ty jsem nikdy neviděl. Kde to vůbec jsme? Takže hra běží zas dál. Hurvínku, tady se mi nelíbí. Pojďme pryč. Ano, pojďme pryč, prosím. Mají pravdu. Tyhle loutky nechme spát. Neblázněte. Vždyť je tu ještě spousta dalších loutek k oživení. Hurvínku, měl bys poslechnout tady pana Žárovku. Tady to vůbec neznám. Je to nebezpečné, to už vážně není hra. Právě naopak, taťulno. Tohle je jasný bonusový kolo. Co? Kluci, jak to najednou nejde? Mistře, nedělejte to. Ani náhodou. Tuhle hru dohraju do konce. Jsem přece pánem loutek. Jsou pravidla, jimiž se musí řídit i pán Loutek. Ano, pravidly se musí řídit všichni. Musíte vědět, kdy přestat, jinak dopadnete jako Bastor. Já nic nemusím. Jsem přece ten nejlepší loutkář na světě. Jasný? Jen musím zjistit, proč nefunguje. Hloupej kosám. Buď rozumnej, Hurvajs. V nejlepším se má přestat. Počkej, tati.
a heleme se. Asi nám to zamrzlo. Co zkusit restart? Zadržte! No tak, nebuďte sraby. Co by se mohlo stát? Co to má znamenat? Hustý, fakt pastor, to je masakr. Ještě ne, ale bude. To byl k smrti dlouhý spánek. Ale, koho pak to tu vidím? Mé 3 neposlušné loutky. Přece jste nevěřili, že mě uvězníte na dobro. Dělali jsme to kvůli divadlu. S tím diskem jste to fakt přepísknul. My jsme se vás báli. Ale asi málo. Tak vy jste si mysleli, že mi překazíte můj spektákl, co, chytráku? Chcete si hrát? Moc dobrý nápad. Dobré ráno, drahý šéfe. Přišel jste doničit, co jste začal. Úžasná vytrvalost. A cílevědomost na tu nezapomeň. Jste pro nás všechny vzorem a inspirací, mistře. To doufám, nebo jsou to loutky, co s tím nesouhlasí? Jen klid, malá, jenom klid. Krásně drsný. To už stačí, tak dost. Ale to je teprve začátek. Vručou, ne! To ne! Zahrajeme si divadlo jako za starých časů. Já jsem tu nejchytřejší, bláda. Eho! A já jsem tu nejsilnější. Tu jsem ale smalouš. My jsme chytrák a silák. Koukejte na nás. Fajn, porazím bose a dohraju to. Ty hned je pusťte, pavouku zmutovaný. Hurvínku, radši tu věc neprovokuj. Co? Kde jsi to vzal? Tohle patří mně? Vrať mi to! Vždyť ty vůbec netušíš, s kým si tady zahráváš. Jsi pastor, bývalý pán Loutek. Disk pánu Loutek je teď můj. Ty si to prostomilý. Dost hraní! To nesmíte, ne! Já můžu úplně všechno! Okamžitě s tím přestaňte. Já vám to zakazuju. Nemůžete se chovat k mému synovi jako ke svým loutkám. Co si to dovolujete? Hurvínek je šikovný kluk. Oživil všechny loutky i vás. Měl byste mu být vděčný. Okamžitě ho nechte na pokoji. Matildo, ne! Tati, no tak. Já jsem tu pánem a chci svůj disk! Přineste mi ho! Náš mistr je pořád tak rozkošně krutý. Možná o trochu krutější, ne-li brutálnější. Hurvínku, musíme utéct! No tak, pospěšte si! Na co čekáš? Tak běž vzít ten disk! Co je to disk? Hloupé loutky nemá nikdo rád! Hurvínku, to nevypadá dobře. Můj disk, prosím. Hurvínku, možná bys mu ten disk měl dát. Aspoň někdo tu má rozum. Ne, napřed proměň zpátky Taťuldu a pak ti disk vrátím. Skvělá myšlenka. Ale spíš si jenom vezmu to, co mi patří. Jen to zkus. S radostí. Popo. Ano, konečně. A teď skončete to s nimi. Na mě čeká publikum. Vzhůru na věž. Kde to jsme? To je nějaká mučírna.
starodávná dílna. Nebo spíš laboratoř. Tati, Taťuldo, Taťuldo. Bastor ho změnil na loutku. Na kus dřeva bez života. Já myslel, že je to jenom hra. Chtěl jsem, aby mi aspoň jednou uvěřil a místo toho jsem všechno zničil. Já nechtěl. Je mi to moc líto. Líto. Hurvínku, podívej se. Není to Bastor? No a co? Bastor a ten jeho hloupej disk. Koho to zajímá? Taťulda je teď pryč. Stala se z něj loutka. Jak to vlastně Bastor udělal? Je to pan Loutek a pan Spejbl byl lživý. Musí to být způsob, jak to napravit. Co třeba ten disk? Vždyť Louky už jednou oživil. Hurvinku, teď to nesmíme vzdát. Ten disk. Jo, no to je pravda. Ten by snad mohl Taťuldu zachránit. Musíme ho dostat zpátky. Otevři se, pohnice. Bez disku je neotevřeme. Tak co teď? Třeba je tu nějaký jiný východ. Jerry. Co pak je, Želičku? Lísku, ty jsi něco našel? Že by to bylo? Něco jako výtah. Jedem! Za Bastorem! No konečně! Má nová hra právě začíná! Já nerad, mluvám se. Co? Vrtku, vrtku. Hlupáci! Vrtku. Ty jsi ale Macek, dej si! Krásné loutky, ale potřebuju vás víc. Mnohem víc. Ta práce s lidmi mě vážně baví. Tak země třesení, jo? Vypadám snad jako naproti hlupák. To ne, šéfe. Vypadáte spíš jako... Je vidět, že má pořád formu. Úžasně bezcitné, šéfe. Jsou jak vyměnění. Hej, ty jsi si zavolal výtah? Ne, a ty? Taky ne? Tak to je asi pro šéfa. Jaká úžasná předehra k velkolepému světovému loutkovému představení. Co pak, neruším vás? Jedinečné, velkolepé, fantastické, grandiozní. Tak se připravte, tu ještě nic není, teď to teprve pořádně rozjedeme. Co si myslíš, že dělá? Než ta pravá show započne. Máni, lezem na střechu, pojď. Tam to uvidíme líp. Pořád tady vidím velké rezervy. Chce to víc fantazie, ale ne, divný pomoc. Lepší, tak ještě pár kulis. A městečko je jako vymalované. Podívej, on proměňuje celé město. To je šílený. Jak to, že ten disk má najednou takovou moc? Musíme ho zastavit. Ano, už brzy bude každý mým vlastním hercem.
Polský povoz. Ale kde je vůl? Jednoho vidím. Zbláznil ses, zabije tě. Musíme mu vzít disk. Jenom tak můžeme oživit Taťuldu a zachránit město. No tak. Tak, ještě tohleto. Parádička. Co to? Zase ty? Pojď sem! Pojď sem, povídám! Mně neutečeš! Mám ho. Tak to vyšlo. Dej ho kam patří. Pozor, mistře, držte balanc! Fandíme vám! Ať to funguje, ať to funguje. Ať se Taťulda promění zpátky na člověka. Prosím. Co se tu stalo? Jako bych celý zdřevěněl. Žeričko, ty můj pejsánku, tak rád tě zase vidím. Tak teď už je to osobní. Dost té komedie! Přineste mi disk! Ta ruka je moje. Já nerad. Děkuji úctivě. Ne, já děkuji tobě. Je mi potěšením. Potěšení na mé straně. Jak jsem mohl stvořit tak neschopné loutky? Je můj paráda. Tak abys věděl, už mám právě dost toho, jak neustále drze kazíš mou velkolepou show, ty jeden nevychovanče. A teď, když mě omluvíš, se musím vrátit ke své práci. Tada. Papa. Tati, povedlo se! Jsi živý! Jo, to rád potvrzuju. Hurvínku, tohle mu nesmí projít. Toho gaunera musíme dostat. Ty víš z těch svých her nejlíp, jak na to. Hurvínek a Taťulda zachrání město! Taťuldo, drž se! Špongote, snad už není pozdě. Panička, já z tohle nic neupeču. Ale cítím sušenky. Tátynko! Tohle bylo sladký. Učiněná delikatesa, pane. Pane, nerad to říkám, ale možná byste se měl podívat nahoru. Tak to už není vtipné. No dobrá, alespoň se osobně zúčastníš mého velkého finále. Chceš si hrát? Tak si zahrajeme. Zničte veselce! Cíl zaměřen! Jeli, tati, dráčku, připraveni na bonusový kolo? Já jo. Žádám povolení k palbě! Jeliku, kousej! Černý jestřáb sestřelen! A teď se držte! To jim dá za vyučenou. Ne, to není fér. Tak krásné loutky to byly. Budu potřebovat nové. K čertu! Mně se neschováte. Jeden mrňous má tak velké problémy. Šéf šplhá jako mladík. Odraz, kde je Bastor? Asi špatné patro. Nevadí, lepší čerti v hrsti, nežli Bastor na střeše. Vyřídíme je. Tak co bude, sravíci? Teď už si netroufáte, co? Náš nový pán si taky troufnul. Na ně!
Palci pro nakládačku. Pardon, doufám, že to moc nebolí. Teď něco zažiješ, ty knihobore. Nikdy nepodceňuj sílu literatury, touče! Tohle není žádná hra! Neuhýbejte pořád! Komu ti prospějete? Všem to jenom kazíte! Budou z vás krásné loutky! Tak se tomu nevraňte! Nech moje kamarády na pokoji! Tak ať se vrátí! Přece nepokazí vrchol našeho dramatu! Tati, musíme Bastorovi sebrat disk. Odvedeš jeho pozornost a já mu ho potom zkusím vzít. Tak, co říkáš? Co říkám? Říkám, že jdeme na to, Hurvajs! Jo! Riku, kousni! A drž! Tenhle pšout je všechno, co umíte! Tu máš ty, Bastore, jeden! Už jsem vám jednou řekl, abyste nechal mého syna na pokoji! Pusťte! Výborně, Jerry! Jo! A nesmejme! Jsem celý. Jsem celý. Poctivě děkuju za záchranu. A co vy? Jste všichni v pořádku? Ano, jsme v pohodě. Myslím, že se jim zrovna přitížilo. Vždyť jste je stvořil. Proč jim to děláte? A proč ne? Jsou to jen loutky a já jsem jejich pán, jako ty. Máme toho hodně společného. To ani náhodou. Já nejsem jako vy. Opravdu? Ovládl si disk a nepřestal si, i když tě varovali. Všechno děláš po svém a nic tě nezastaví. Jsi stejný jako já. Ne, mě na nich záleží. Když myslíš? Jak chceš. Hned nepustili zlí, ošklivými, nevím co. Možná bych ji měl vážně pustit. Co říkáš? Nebo mi snad radši vrátíš ten disk? Ne, nedávej mu ho, nemůžeš mu věřit. Proč mu na něm tak záleží? Já ti věřím, synku. Ať se rozhodneš jakkoliv. Já vím, že máš srdce na správném místě. Srdce na správném místě. Srdce na správném místě. Tak dobrá. Já ti ten disk tedy vrátím. Vem si ho. No toto ale trvalo. Dej pozor. Co to děláš? Ono to snad vážně vyšlo. Pane Bastore, jste to už vy? Už ano. Děkuji. Vrátil si mi srdce. Konečně můžu odejít. Ale to nemůžete, co loutky. Nechávám je tu v dobrých rukou. Jen naslouchej svému srdci. S Bohem.
No ne, zůstal to disk. Bráčku, ty žiješ? To byl tedy náročný den. Potřebuju dovolenou. Ale drahá, nebuďte hladová, takhle těm ptáčkům nic nezbyde. Cože? Tedy klid. Jejda, tak to abych si zase zašla pro mouku. Taťuldo, radši bys ho měl mít ty. Dobrá, děkuju. A Hurvínku, promiň mi to, jo. Celou dobu si měl pravdu a já ti nevěřil. Kdyby se ti kvůli mně něco stalo, tak... Kdybych tě poslouchal, nic špatného by se nedělo. To já bych se měla omluvit tobě. Tati, já tě mám tak rád. Vždyť já tebe taky, ty klouku. Hurvínku, pane Spejble. Dámy a pánové, stálo mě to nemalé úsilí. Pracoval jsem dnem i nocí, jen abych dnes mohl otevřít novou senzační atrakci našeho milovaného města. Naše městské kouzelné loutkové muzeum. Ale já tady nejsem proto, abych mluvil o svých zásluhách. Od toho tu mám nového ředitele kouzelného muzea. Zatleskejte, prosím, Josefu Spejblovi. Děkuji mnohokrát. Ale o záchranu této památky se nejvíce zasloužil někdo jiný. Statečný chlapec, který si vydobil místo v síni slávy. Můj syn Hurvínek. Bravo! Ať žije starosta! Promiňte, Hurvínek. Ale tati, děkuju. Děkuju. Zvládli jsme to. Holčičko moje. Překrásné dámy, urození pánové, vítejte v kouzelném loutkovém muzeu. Tady orel. Tak ten kluk to nakonec dokázal. No to jsem blázen. Kdyby mi to tvrdil někdo na začátku, řekl bych, že je to nějaký přihlouplý popleta. Já už jsem ti to od začátku říkal. Takže to sedí. Ale já měl pravdu. Jednou za 400 let máš pravdu a děláš ze sebe chytráka. Taťuldo, tohle je nejlepší muzeum na světě. Děkuju. Vždycky jsem věděla, že to zvládnete, pane Spejble, jste hrdina. Sušenku, sladké je dobré na nervy. Děkuji. Honýko, kdo máti? Teda já zírám. Myslíš, že jsi jediný, kdo umí řídit draka? Hustý! Naskočte!
Dneska krásný a příjemný den, vidíte, má drahá. Moje řeč, na můj vkus byl ale kapánek nudný. V tomhle městě se nikdy nic neděje. Tak. Čas splnit si přání. Máš na dosah to, o čem dávno jen sníš. Cestou do mraků, tak co ti brání? Po každé dívat se víš. Ten, kdo štěstím si píská, má dávno víc, než o čem pánům se zdá. Věci kouzelné smí vidět zblízka jen ten, kdo odvahu má. Jako já! Zapsat se smíš do síně slávy. Odvahu máš, vždyť to je tvůj trůn. Neboj se žít, když tě svět vábí, tak jenom důvěřuj snům. Hned budou o kousek blíž. Sám ve světě kouzel nejsi. Tví přátelé budou se dál s tebou být, svá přání vyplníš a proto přej si jen tak si létat a snít. Jako já. Zlo zkouší tvé plány křížit, chce ovládnout svět, který znáš, tak jen běž. Nitky prokletí přetrhat může ten, kdo chce to, co ty chceš. To jo. Zapsat se smíš do síně slávy. Odvahu máš, vždyť to je tvůj trůn. Neboj se žít, když tě svět vábí, tak jenom důvěřuj snům. Co všechno může se stát? Neboj. Kdo bojí se snů, ten ztrácí se v tmách. Je chycený jako na nitkách. To podstatné v srdci vždy bývá, jen z něj se tři prach, neměj nikdy strach. Překroč vlastní práh. Ta radost všech her, co je v očích tvých, ať vždy najde směr, kdo má rád smích. Čas zázraků znovu se blíží, jen ho pozvytá. A uvěznům zapsat se smíš do síně slávy. Odvahu máš, vždyť to je tvůj trůn. Neboj se žít, když tě svět vábí, tak jenom důvěřuj snům. Všechno se může stát. Zapsat se smíš do síně slávy. Odvahu máš, vždyť to je tvůj trůn. Neboj se žít, když tě svět vábí, tak jenom důvěřuj snům. Co všechno může se zdát? To jo. Po ulici jedu já, jo, a je to jízda. Někdo tu na mě zírá, někdo hvízdá. No tak co mi brání, splním si každý přání. Teď, hned, jedu tady jako král. Láká mě toulat se potají, dálky mě zvou. Zázraky kouzla mě volají, já vím, že jsou. No, jsou přede mnou. Všichni jako dřevění, říkají si nějakej floutek, já ale nebudu jen jednou zloutek. Jedem přes velký louže, ať to sviští, je to chlouže. Jeď, čeho by se státli bál. Láká mě toulat se potají, dálky mě zvou. Zázraky kouzla mě volají, já vím, že jsou. No, jsou přede mnou. Zážitky
ti koupit se nedají. Hrát zkouším dál, tím se netajím. Doufám, že kouzla mě potkají, já vím, že jsou. Zázraky z dálky mě volají. Yeah.